Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59 strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Co budeme počítat? Prohlížím cvičení, vidím příklady napsané pod sebou. Vidím v prvním řádku minus, takže tady budeme počítat písemné odčítání. Druhý řádek žádné znamenko nevidím, jako kdyby tam bylo napsané plus. To znamená, že na druhém řádku budeme počítat písemné sčítání. Pustíme se do písemného odčítání, ale připomeneme si, co budeme říkat, když budeme dopočítávat od spoda nahoru. Říkáme a kolik, kolik je, a kolik je? A vždy dopočítáváme od menšího čísla k většímu. Takže 5, a kolik je 7? A 2, bez problému. 0, a kolik je 4? 4. Další příklad. 7, a kolik je 2? A pozor, dvojka není větší než sedmička. Co s tím udělám? Kdo si vzpomene? Ano, správně. Půjčím si desítku. Čili z dvojky udělám dvanáctku a už mohu počítat sedm. A kolik je dvanáct? A do deseti přes deset. A pět. Tady jsem si něco půjčil. To musím vrátit. Čili tady jsem si půjčil desítku, vrátit si jí k desítkám. Jedna a kolik je pět a čtyři. Tady už byl trošku problém. Podíváme se na další příklad. 8 a kolik je 3 nejde. 8 a kolik je 13 d A 5. Jedničku vracíme. 1 a kolik je 3 a 2. Ještě jeden příklad. 9 a kolik je 5 nejde. Půjčím si desítku, čili jedničku. 9 a kolik je 15 a 6 půjčil jsem, vracím 1, a kolik je čtyři a tři. Rozumíte? Stačí? Dobře, dopočítáte sami a podíváme se na druhý řádek. Tady jsme si připomněli, co budeme říkat, uděláme to i zde. Co budeme říkat u sčítání? Také počítáme od spoda nahoru. Říkáme plus. Plus. Tak. 6 plus 7 rovná se 13. Juj! Jeden sloupeček, jedno číslo, třináctka má dvě. Takže odzadu napíšu jedni, trojku, jedničku, jako kdybych si napsal malou a pamatuji si. A protože je to desítka, tak šup sní k desítkám. 1 plus 2 rovná se 3. Výsledek 33. Tak pokračujeme dál. 7 plus 8 rovná se. 15, zapíšu pětku, malinkou jedničku, kterou dám k desítkám, 1 plus 3 rovná se 4. Výsledek 45. Tento příklad vypadá velice snadně, takže 0 plus 0 rovná se 0, nic nepřipočítávám. Je to prostě tak, 3 plus 5 rovná se 8. Takže jednoduchý příklad se nám sem dostal. Nebudeme ze všeho dělat vědu. A ještě jeden příklad. 5 plus 9 rovná se 14, takže tady pozor, zase zapíši čtyřku, malá jednička, malá desítka, přidám ji k desítkám. 1 plus 4 rovná se 5. Tak, zase čtyři příklady vypočítané, zbytek nechám na vás. Připomněli jsme si, jak se počítá písemné odčítání, ano? Dobře, jak se počítá písemné sčítání? Dobře, takže nyní už je to na vás, abyste si nepopletli sčítání s, s očítáním a aby výsledky byly vždy správně.